Ahoj všichni. Pokud chcete poznat maximální výkon vaší SLS tiskárny, budete se muset naučit tisknout s pomocí dusíku. Tisk s pomocí dusíku je poměrně jednoduchý, i když to tak na první pohled nevypadá. My jsme se rozhodli, že vám pomůžeme se tady v té problematice zorientovat. Moje jméno je Pavel Nikl, tady Kadmia 3D, tak jdem na to. Kamarádi, jak jsem řekl v úvodu, toto téma je poměrně obsáhlé. Nicméně rozhodli jsme se tuto problematiku rozdělit do tří částí. Dneska v první části se podíváme trošku na teorii, v druhé části se podíváme na to, jak tisknout s pomocí dusíkové tlakové láhve a v poslední, třetí části se podíváme na to, jak tisknout s pomocí dusíkového generátoru neboli vlastní výroby dusíku. Podíváme se na to, jak to funguje po stránce cenové, praktické a tak dále. Tak můžeme jít na to. Dusík. Plyn, který ze 78% je zastoupen v atmosféře, kterou normálně dýcháme. Určitě znáte ze školy, že dusík je takzvaný inertní plyn, neboli plyn, který nepodléhá žádné chemické reakci, tedy ani hoření. Proč zmiňuji hoření? Materiály, které tiskneme s pomocí dusíku, se tisknou v tiskové komoře zhruba při teplotě 190 stupňů Celsia. Ve spojení s laserem a jeho energií by tak mohlo dojít ke vznícení obsahu tiskárny. Dusík nám tedy v tomto případě slouží jako bezpečnostní prvek. A jakých materiálů se vlastně tisk s pomocí dusíku týká? Jsou to vesměs materiály, které svým použitím vykazují vysokou mechanickou či chemickou odolnost. Jsou to například materiály jako PA11 Onyx, PA11 ESD, PA11 Carbon Fiber, po případě polypropylen. Samozřejmě můžete použít i prášky třetích stran, které lze tisknout. To, kolik budete potřebovat dusíku pro vaši tiskovou úlohu, nemusíte složitě počítat. O všechno se postará váš slicer. Ten vám spočítá, kolik potřebujete dusíku v metrech krychlových. Takže kamarádi, dusíkové komory se nachází z boku vašich tiskáren. Dusík se přivádí klasickou hadicí s pomocí rychlo spojky, to napojíte na tiskárnu. Dusíková komora vypadá asi takto. Tiskárna si sama dávkuje potřebu dusíku. Spotřeba dusíku u těchto tiskáren je žádná celá 43 metrů krychlových za hodinu, po případě chcete-li 8 litrů za minutu. Do tiskárny musí potom provozní tlak mezi 4 a 8 bary. Pokud bude menší nebo vyšší tlak do tiskárny dodávaného dusíku, ta tiskárna se sama zastaví. Kamarádi, není ale dusík jako dusík. Kvalitu dusíku nám udává takzvané vzduchové číslo. Čím vyšší je vzduchové číslo, tím více je dusík kvalitnější. Uvedeme si to na příkladu. Pokud má dodávaný dusík do našich tiskáren vzduchové číslo 5,0, znamená to, že jeho čistota je 99,9999 a tak dále. Nicméně tento dusík se používá spíše pro potravinářství, zdravotnictví a tak dále. V našem případě nám bude stačit dusík dodávat o vzduchovém čísle 4,0, což znamená, že jeho čistota, respektive kvalita, jak chcete, je vyšší než 99%. A tento dusík o vzduchovém čísle 4,0 nám buď dodá dusíková tlaková lahev, anebo vlastní výrobník dusíku. Kamarádi, tak jak vidíte, tisk s pomocí dusíku není vůbec žádná složitá záležitost. Pojďme si ale zopakovat ty nejzákladnější věci, které jsme se dneska dozvěděli. Dozvěděli jsme se, že naše tiskárna spotřebuje žádná celá 43 metrů krychlových dusíku za hodinu, že potřebujeme dodávat do tiskárny dusík od tlaku 4 až 8 barů, že potřebujeme dusík o dusíkovém čísle minimálně 4,0, že nepotřebujeme složitě počítat spotřebu dusíku na tiskovou úlohu, ale že to nám určí slicer. A za další, že dusík dodáme do tiskárny buď pomocí dusíkové tlakové lahve, anebo generátoru. Platí u tisku s dusíkem jedna úměra, a to je, že pokud tisknu málo, řeším dusíkové flašky, pokud tisknu moc, řeším vlastní výrobník dusíku. Tak kamarádi, z dnešního dílu teoretické části jak tisknout s dusíkem je to vše. V příštím díle se podíváme na to, jak tisknout s pomocí dusíkové lahve, podíváme se na to, jakou vybrat, jak ji zapojit a tak dále. Takže se těším a nezapomeňte, že s Kadmií si SLS 3D tisk užijete. Tak zas někdy.